Struktura žákovských soutěží se změní. Výkonný výbor České hokeje schválil úpravy od sezóny 2022-2023. Hrát se bude podle systému, který podpořila více než dvoutřetinová většina klubů. Kategorie mladších žáků bude zahrnovat 5. a 6. třídu, kategorie starších žáků 7. a 8. třídu a kategorie 9. tříd bude hrát samostatně. My musíme najít někde tu odpověď uprostřed, tak aby jsme umožnili těm menším klubům fungovat v tom systému. A taky, ale aby jsme nějakým způsobem umožnili těm velkým klubům i kvalitní zápasy. Takže tady tím vyváženým řešením pro nás jsou ty jednostupňové soutěže a brzká, dejme tomu během měsíce a půl, nadstavba. Věc je kategorie U15, kdy má vzniknout samostatná kategorie, tam už samozřejmě musíme chtít kondici, musíme chtít dovednosti, musíme chtít konkurenci, musíme chtít nějakou pohybovou vybavenost toho hráče a tak dále a tak dále. Ale druhá věc je žákovský hokej, kdy z mého pohledu je nutnost zabezpečit to, aby ty hráči mohli zůstat doma, aby mohli hrát ve svých klubech. V soutěžích mladších žáků se budou utkávat dvouročníková družstva z družstvy 5. tříd, zatímco ročníková družstva 6. tříd budou soutěžit samostatně. V kategoriích starších žáků budou potom hrát dvouročníková družstva z družstvy 7. tříd a družstva 8. tříd budou soutěžit samostatně. V kategorii starších žáků, což je 7. a 8. třída, tak tam vlastně dochází k tomu, co bylo popsáno, že by hráč mohl nastupovat jak za svůj mateřský klub, tak za klub centrální. Jo? Ne ve 100% zápasů, ale v nějakém poměru a na dohodě v rámci komunikace centrálního klubu a partnerského klubu. Na ty hráče v těch menších klubech je samozřejmě stejný tlak jako na hráče ve velkých, ale to, co má obrovskou výhodu ten hráč v malém klubu, je, že ty menší kluby mají určitě menší počet hráčů. A ty hráči mají daleko větší ice time, daleko větší zápasové vytížení a to je prostě to, co ten hráč v tom mladém věku potřebuje. On nepotřebuje hrát na 4 liney, on nepotřebuje hrát dokonce skoro ani na 3 liney. Jo, protože čím víc je na ledě, čím víc má zážitků, čím víc má začátků a konců a třetin a střídání a tak dále, prodloužení a tak dále, tak tím samozřejmě se lépe rozvíjí. Nově také budou omezené počty hokejistů v týmech. V mladších žácích na 17 hráčů a 2 brankáře, ve starších žácích a 9. třídě na 15 hráčů a 2 brankáře. My si z minulých sezon udělali analýzu, kolik zhruba nastupuje hráčů do jednotlivých utkání. Nebylo to velké procento, ale v některých případech se objevovalo, že nastupuje k zápasu 21 hráčů, 19. Jo, takže tohle není herní vytížení, který by si představoval metodický úsek a trenérská komise. Proto tam bylo dané to maximální množství. Omezený počet hráčů na soupisce vlastně znamená cesta ke spolupráci. Cesta ke spolupráci všech klubů. Ať je to menší, střední, větší klub. Takže mám 17 hráčů, 2 mi stojí, tak pane bože, proč by ti 2 hráči měli stát, když vedle 10 kilometrů je klub, kde můžou hrát. A to je cesta. Cesta ke spolupráci a nalezení té společné cesty. Protože máme všichni společný cíl, to když si uvědomíme, tak společný cíl rodiče, hráči, trenéři je jeden. A to je, aby ten kluk, malý kluk byl vychovaný co nejlíp hokejově, dovednostně, hokejově vzdělaný, samozřejmě i co se týká školy vzdělaný, tak to je ten cíl. A ta cesta je jenom jedna, to je prostě cesta společná. Není svazová cesta, není klubová cesta. Ta cesta je jedna, to je společná. Ve všech kategoriích budou soutěže nastaveny tak, aby se družstva po společném začátku ve skupinách rozdělila v nadstavbové části podle výkonnosti. To nějakých 8-12 zápasů, záleží na velikosti skupiny, kdy je ten kontakt, že se to rozehraje se všema. A je to vlastně něco jako taková kvalifikace, že ten aktuální ročník se to rozehraje podle těch sportovních výsledků nebo sportovní úrovně těch jednotlivých klubů. Ve spoustě těch návrhů se objevovalo udělejte kvalifikace, tak de facto ta základní část rozehrání do půlky listopadu je vlastně taková kvalifikace. V žákovských kategoriích bude také pokračovat i projekt VTM. Nižší kategorie, tam je upuštěné od nějakých srazů výběrových, ale v rámci projektu VTM budou dovednostní trenéři zajíždět do klubů, kde budou, a může se sjet i více klubů na jedno místo, a tam se bude více řešit tréninkový proces.
nově tam budeme k tomu přistupovat tak, že budeme chtít po trenérech v klubech, aby vedli trénink, a Skills Coach tam bude vlastně jako motivátor, jako konzultant toho, jak správně naučit, jak správně učit. Samozřejmě bude určitě pak trénink trenérů, který se osvědčil i minulý rok, kdy vlastně Skills Coach odtrénoval 4 kategorie, U12, 13, 14 a 15, a pak následoval trénink trenérů, kdy si společně všichni vyměňovali zkušenosti, jak naučit a jak učit. Na soustředěních VTM kategorie U15 bude kromě Skills Coachů, výživového poradce a odborníka na sportovní psychologii nově působit i pohybový coach. Pohybový coach a vlastně Skills Coach by měla být jedna skupina, která bude absolutně spolu spolupracovat, kdy vlastně Skills Coach by měl dostat od pohybového kouče připraveného hráče tak, aby se do požadovaných pozic dokázal ten hráč dostat. To znamená, ten pohybový tělesný intelekt by měl být na takový úrovni, aby ten hráč dokázal dovednostně ty věci dělat s takovou lehkostí a ladností, že mu to vlastně nezabere žádný větší úsilí.